Se nám nelíbí, bátko. Šup. No tak to je dudlík. Ještě neměla dudlíka, viď? Tak to zkus. To je lepší než ručičky. Beátko. Šup. No tak. No. Zkus to. No jasně. No už dudláme. Paráda. Ty zvíře. Ale skoro, krásně ti to šlo. Zkusíme ještě naposled, jo? Jo? Taková sranda to je. Tak už ne, dobře.